Krásný dobrý večer, milí posluchači. Zdravím i tebe, Michálo. Ahoj. Zdravím i tebe, Denisy. Taky tě zdravím, děkuji za pozvání. Já děkuji, že jste si udělali čas, že se nám to konečně vyšlo a dokázali jsme se spojit. Rád bych vlastně, aby jsme pozdíleli a víc rozebrali zkušenosti ze spolupráce, protože vlastně i vy dva máte nějakou zkušenosti spolu. Já teď za poslední dobu komunikoval hodně s Míšou a s Denisem už máme pár videí natočených. Takže v podstatě klidně, jestli asi bych nechal Míšu mluvit jako první, jestli bych chtěla pozdílet vlastně, co má na srdci, a já to, když tak do toho budu vstupovat, že bychom to vzali nějak po bodech. Takže můžu, jo? Mm-hmm. Takže tady František chtěl tady tohleto vysílání. Vlastně ani jako úplně nevím ten výstup z toho, který jako očekáváme. Jeho zaujalo asi to, že jsem se jako aktivně zapojila nějak na té vlastenecké scéně. Hlavně třeba ze začátku s Volným blokem, pak teda dál jsem se snažila vlastně, aby se teda lidi nehádali, hlavně teda ty nejvíc vystupující, aby se prostě lidi neštvali proti sobě, jakoby v rámci skupin, aby se teda, když už, tak každý dělal svoje a propojovali se na nějakých společných jakoby úkolech. A vlastně během těch 2 let teda po těch volbách to došlo tak daleko, že ty nejaktivnější, jakoby, co se teda nebáli zviditelnit jako ohledně nějakého odboje, tak jsou blokovaný všude u všech. A mě by třeba zajímalo, jaký z toho jakoby mají výstup ty, co blokují, jako včetně Denise třeba. Tak asi o tomhle tenhle ten rozhovor by měl být. Mm-hmm. To je dobrý ještě jenom ten úvod, že vlastně vnímáme, že to nedorozumění nebo nedostatek porozumění je vlastně všude i mezi tou vlasteneckou scénou, a že jediná možnost, jak si to vyjasnit, je prostě diskutovat, porozumět si. Takže právě, jestli jsem to dobře pochopil, tak jsou i nějaké nedorozumění mezi váma, kde vlastně asi to došlo až tak daleko, že Denis si Míšu zablokoval vlastně, a tam směřuje ta otázka, jak to vlastně Denis vnímá, nebo jak by to okomentoval. Dobrá, jdeme to. Tak, jinak tě zdravím, Míšu, ahoj. Ahoj. Důvody, proč jsem tě zablokoval, jsou tyto. Když jsme spolu spolupracovali, tak tam bylo dobrý, že jsi měla velké množství nápadů, které bylo poměrně reálných, ale to říct, když lidi potom tlačí na pilu a snaží se dosáhnout svých zvěmů a svých návrhů nátlakem, což ty umíš perfektně, pardon, že to tak říkám, ale tak to prostě je, tak v tenhle daný moment, pokud selže komunikace v rámci dosáhnutí kompromisu a potom jsou vlastně bombardace, útoky typu zpráv dlouhých asi kilometr, tak potom nezbývání si měl, že to prostě zablokovat, protože tam není šance dosáhnout kompromisu. Proto jsem to udělal. Mm-hmm, takže si tomu dobře rozumím, tak pro tebe to bylo vlastně v podstatě odříznutí se od informačních vstupů, který v podstatě jsou zbytečný v té daní rovině, protože nepřinášejí nic extra novýho, ale neberou v potaz vlastně stav prostředí, dalo by se říct zjednodušeně. Potom to ještě jinak pro posluchače, protože ty tomu moc nerozumí. Tak v rámci různých aktivit, které jsme měli, nejenom Míša, ale my vlastně všichni dohromady, když to vezmu jako komplexně, ty lidi, co se snažili propojovat různé spolky, uskupení, hnutí, strany, ať to vemete jakkoliv, tak tam se hledal ten tak na branku, co znamená možnost toho, jakým způsobem je přesvědčit a přimět k tomu, aby lídři dosáhli kompromisu, což vlastně byl jeden z našich prvků. S Míšou jsme se o tom bavili mnohokrát, snažili jsme se najít možnost, jak to udělat. Zároveň Míša měla skvělé možnosti nebo skvělé myšlenky, jak je popostrčit a jak jim dát vlastně ještě do ruky nástroje, se kterými by byly víc úspěšní, co znamená lepší mediální viditelnost, lepší tak na branku, jo, a i ta motivace k tomu. Tam je problém ten, že hodně těch lídrů nerado poslouchá cizí názor a potom, no, když to je v rámci rozumné diskuze, tak ještě furt se to jakoby dá, ale v momentě, kdy vlastně vzniká, jak to říct, když vy si myslíte, že máte pravdu
a začnete být, jak to říct, jet takzvaně přes mrtvoli, tak potom tam už nastává ten problém. Jo. A tam u nich je větší problém vlastně v tom, že v momentě, kdy se stane lídrem, to znamená ani ne lídrem, to je taková ta mediálně oblíbená osobnost, která, já nevím, pořádala demonstrace nebo se pasovala do role vůči osobnosti na zachránce republiky, tak tam souhlas absolutně s Míšou s tím, že s nima je poměrně těžký diskutovat, jo, na to všem dávat návrhy a snažit se přimět vlastně k čemukoliv. Jo, ačkoliv ty myšlenky byly dobrý, já myslím, že postup prezentace myšlenek nebo vůbec aplikace prostě někam, i kdyby to měla být jenom popravová informace, by měl být prostě trošku jiný, Míšo, a to prostě, pardon, to ty si prostě nezmákla. No, tak jako můžeme dít konkrétně, proč ty jsi mě teda zablokoval, co já jsem chtěla, vy jste dělali setkání a já jsem měla jakoby, jsem dělala jakoby určitou práci pro jeden jako dost sledovaný alternativní web, tak jsem malinko jako do toho nahlídla a napadla mě určitá věc, že prostě tady se dělá setkání, tady se prostě dělají jakoby až zbytečný kroky, který samozřejmě ty lidi jako mají z toho radost, ale není z toho jakoby výstup užitečná, kromě teda těch třeba nevím, tam přijde 200 lidí a mají radost, jo, tak to je samozřejmě perfektní, ale tím, že jste dělali tady tuhle setkání, tak já jsem se snažila oslovit jakoby tyhle ty organizátory, včetně tebe, přičemž já jsem chtěla jenom jedno jediný, abyste těm lidem řekli, že je potřeba, pokud někdo třeba je doma, nemá práci nebo má prostě nějaký volno, takže je potřeba práce pro tenhle alternativní web, nejenom pro ten jeden, pro další. A tohle jsem vám chtěla sdělit a proto jsem vám psala. A za to jste mě zablokovali. Jenom jsem to chtěla sdělit. A nikdo se se mnou ani nebavil. Prostě. Absolutně si překroutila informaci a důvod, proč jsme to udělali. Nebo respektive, proč já to udělal. Já jsem to udělal, protože jsem mě v rámci spolupráce s nějakým médiem. Řekl jsem ti, v těch zprávách jsem ti jasně a důvodně řekl, že takových médium, který máte vy, je randál, obrovský randál. Ty média... Nejsledovanější médium. Zastav to. A v momentě, když jsem si dovolil s tebou nesouhlasit, tak si mě bombardovala zprávama dlouhýma kilometr. Což mě prostě, jak to říct, nebaví. Mě nebaví číst kilometrový zprávy typu blá, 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 blá a vlastně mě, jako to říct, nátlakem donutit k tomu, že ty máš pravdu. Buď to se mnou budeš mluvit normálně, rozumně a budeme spolu hledat kompromis, nebo použiješ formu nátlaku a v tenhle ten daný moment se nemám s tebou o čem bavit. No tak ale jako před tou blokací tam nedocházelo k té dlouhé komunikaci. Vázelo, chceš, moment, jestli chceš, já to vyskrínuju, já to mám uložený. Já si to dělám ale tady, Denisi, jestli dám jenom metodologickou, my vlastně to tady chceme jenom vyjasnit, jak se na to dívá jeden nebo druhý. Tady do toho vlastně můžu vstoupit i já, že já vlastně mám teď ty zkušenosti s tebou vlastně podobný, co má Denis, že a já to chápu, že si můžeš já jako myslet... Že jako ty informace, které jako vidí, že jsou jako nesmírně důležitý a tak, ale musíš pochopit, že já i Denis máme spoustu zkušeností a znalostí z koncepce, které prostě rozšiřují ty obzory neuvěřitelným způsobem, že v podstatě, když potom vidíš ty další možnosti, které pro sebe třeba jsou ještě neznámý nebo neviditelný, tak to třeba není tak důležitý. A v podstatě to, jak se to snažíš osvětlit, kdy vlastně jenom jinýma slovama říkáš dokola to stejný, tak to já vnímám jako podobně, že tady jako minimálně máš hodně slabou stránku v tom, že fakt píšeš dlouhý věci a nic moc jako neříkáš. Takže je otázka, proč to jako děláš. Jako určitě, no, jako tohle to je, nevím, jestli slabá stránka, určitě je můj nešvar. A samozřejmě jsem dospěla do bodu, kdy je prostě mě jako nějaká tady vlastenecká jakákoliv alternativní, nebo jak to chcete nazývat, prostě scéna absolutně nezajímá. Takže jako by mě třeba zajímalo, jaký z tohohle je přínos, když těch lidí takovejhlech jako já, odmítnutých, kteří chtěli pracovat, zviditelnili se absolutně, snášeli tady prostě, jo, jako výhrušky smrti a takovýhle noční telefonáty, prostě buchy odkaď ze světa, jo, vyhrožování a takovýhle smrtí syna a tak dál. Tak prostě já si myslím, že jsme ukázali nějakou statečnost. Takových lidí je spoustu. Ale prostě jenom na tom odmítnutí, jo, kdy já jsem opravdu to poslední, jsem jenom chtěla, aby mě někdo z těch organizátorů zavolal. A já v tomhle prostě vidím, dobře, tak jsi měl říct, ne, média alternativní nepotřebujeme. V pořádku. Pro mě to je informace, ty jsi reagoval na moji informaci, ale na moje informace nikdy nikdo nereagoval. Pouze jsme se dostali k tomu,
že vám vadí, že vám někdo píše, protože vy jste teda důležití a mají vás všichni sledovat a když vás nechtějí sledovat, tak mají jít do prdele. Tak já nevím, jaký vy z toho máte zkušenost. Můžeš prozradit, z jakého důvodu jsi stahovačná a proč vlastně jakoby používáš jak to překrucování informací, když tomu tak skutečně není. Protože kdybychom se bavili pouze o konkrétním daném tématu, což znamená alternativní web, nikdo jsem neměl žádný problém, protože propojení webu... Nikdo jsem nemluvil, Denis. Jenom jsem chtěla jeden telefonát od někoho z vás. Problém byl způsob tvýho psaní v rámci nátlaku, kdy jsi zkrátka se chtěla prezentovat s tím, že tenhle ten web skutečně prostě si zaslouží jakoby veškerou pozornost. Pardon, proč si jiný web nezaslouží tuhle tu pozornost? Pozor, proč? To bylo jo, pro všechny weby. Proč jsi něco do absolutní priority, když to tomu tak není? Se mě teďka seknul, tak já nevím přesně, že co? Jenom ta poslední věta a jinak upozorním, když mluvíte oba dva, tak pak není slyšet ani jeden a potom na tom výsledním záznamu. Tak poprosím, není problém si dělat poznámky, eventuálně když budete chtít vstoupit, tak je tady ručka na Skypeu, anebo stačí klidně zvednout, aby ten druhý věděl, že má jako dokončit jenom myšlenku. Jo, jediný, co jsem chtěla, abyste mě jeden z vás, organizátorů, zavolal a já bych vám dala tu informaci, kterou jsem nikomu z vás nedala. Napsala jsem to jen Zuzaně a ta si to nepřečetla, přičemž se se mnou komunikovala, jako kdyby si to přečetla. A já jsem neznala tu její odpověď. Míšo, já ti asi teď přeruším, protože teď on mě přijde, že jestli jsem to dobře pochopil, tak teď jste se bavili o tom, jak tu informaci předala Denisovi a jak Denis ti na ní i reagoval, protože jste šli i do detailu, že jste rozabírali konkrétní jako hodnotu nebo jak důležitý je to médium. Takže ta informace předaná byla. A což znamená, že to rozporuje potom to tvoje, že jsi chtěla jenom předat informaci. Předala jsi informaci, dostala jsi zpětnou vazbu, dokonce jsi to s tobou i dál rozebíral. Takže to jenom, abychom uvedli na pravou míru. A jinak to jsem to dřív taky zažíval, že já jsem měl, jestli jenom, já jsem vlastně měl nějaký záměr vždycky. Ale tím, jak jsem mluvil, nebo co jsem mluvil, tak většinou ten výsledek byl úplně jiný. I když já jsem měl upřímný záměr třeba pomoct někomu, tak ve skutečnosti to dopadlo úplně jinak. A tady bych rád chtěl poukázat, že ty sice něco chceš, ale jak jistě vidíš, tak nejenom u Denise, ale i u ostatních máš výsledky jako trošku jiný, tak je otázka, nebo jiný, než bys očekávala, tak je otázka, jestli není problém jako někde u tebe, a který by se jako nedal jednoduše opravit, protože já tam vlastně vnímám to, že ty máš pocit, že tvoje informace nejsou brané v potaz. A mě teda aspoň by mě zajímalo, jestli ti to stalo někdy u mě, ale u Denise teď si dala jeden příklad, kde ti Denis osvětlil, že to nebylo, že by nepřijímal informace, ale jenom, že je vnímal jinak nebo vyhodnocoval jinak než ty. A to bylo víceméně celý. Chápu to správně, jenom Denis může říct, jestli ano, ne, nebo jestli mi něco dodal a pak necháme Míšu. Nechápeš to správně, zároveň i způsob, jakoby, jakým vznikla ta komunikace, protože kdyby to bylo předání informace, podívej se na to, koukni se, jak to vypadá, nebo tohleto a navrhni mi eventuálně, pokud nemáš čas lidi, kteří by na tom byli schopni spolupracovat, tak v tomhle tom směru by samozřejmě spolupráci bez problémů došlo, což ty kontakty jsou, to není problém. Problém byl ten, že jsem si dovolil říct, že tenhle ten momentální aktuální projekt, který se vytváří, už tady zkrátka je a je duplikován několikrát, co znamená vytvářet další web, na co, k čemu? On neví, o čem mluvím, jako, ale ty to nevíš, Denise, já jsem ti to neřekla. Ani nevíš, pro jaký web kloudně. Prostě ani ho nechci zmiňovat, protože jsem tak zdehonestovaná tou vlasteneckou scénou, že bych ten web poškodila. Já jsem prostě tím, že jsem se postavila za nějaký tady vlastenectví, za nějakou skupinu, tak prostě já dneska jsem v takové situaci, že já nikomu ani nemůžu říct, pro koho jsem vlastně něco dělala, protože prostě bych dehonestovala práci jiných. Tady jde o tohle, rozumíš? Tak jako dobře, máš pravdu, výborný, píšu moc dlouze, to je pravda. Já chápu, že nikdo nemá čas si to číst, ale mě před tou vaším setkáním šlo jenom o to, si s někým promluvit, což by trvalo v rozmezí dvou vět. A na to bych potřebovala prostě dobře, řekl bys, ne, je to nesmysl, ale tady nešlo o to, aby vznikl další web. Tady jde o sledovaný web, který mohl vaše setkání, jako tím, že bych o tom třeba já napsala, tak jsem ho tam mohla dostat, aby se to dostalo k lidem, sleduje to dost lidí. A i teďka třeba jsem četla u Vidláka, že prostě on sází na to, že milion lidí sleduje nějaký alternativy,
a že přesto vlastně se dostanou její volby, že jo, a to, ale přes tyhle weby, prostě tady ty videa a to běž do ulice se zeptat, jestli někdo zná tebe nebo koho zná z téhle alternativy. Neznaj, ale tyhle... Ale to je trošku trupí. Nepodstatný, trošku odbíháme, Denis by chtěl zareagovat, protože tam by chtělo vyjasnit to s tím webem, já to původně pochopil jako šíření, tak tam možná došlo nějaký... Povídej, Denisi. Dobrý, teď pojďme k podstatě věci. Za prvý, kdo čte vůbec jakože jakýkoliv informace v rámci jakýchkoliv médií, to znamená, že pokud jakýkoliv médium dělá psanou formu, tak psaná forma má určitý dosah omezený, a nechci domluvit, prosím. Druhá věc je ta, že média, které mývají obraz, zvuk a text, jsou daleko silnější. Když už se narazila třeba ku příkladu na Vidláka, tak já, když se dívám jakoby na dosah pana Vidláka a na vlastně věci, které on píše, tak mi přijdou, jak to říct, pardon, poměrně rozumný, i když samozřejmě s mnoha věcma by se dalo nesouhlasit, ale navíc, jak to říct, jeho mediální dosah je brutální, jo, a je to jeden obyčejný kluk, který vlastně jakoby nikde neprezentuje nic na žádných webech a podobných strandách. Alright, tak teďkon, když se podíváme třeba na weby informativní typu, kdyby to byl Sputnik, pojďme na to, pojďme se podívat na další. Prostě ty weby jako takový, oni strašně moc duplikují vlastně jakoby ty činnosti. A teď ty lidi, jestli se samozřejmě vnímají, čtou je Parlamentní listinu příkladů, čtou je, vnímají je Pohodě, ale ten názor vlastně jakoby ty média nedávají vlastně ani možnosti jakoby, jak to říct lidem, změnit i tu svoji myšlenku. Oni si to prostě jenom přečtou, to je celý. Jo, ale jakoby, že by se přímo řídili těma webama, to se nejsem zcela jist. Tady to mi přišlo, že už bylo takové jenom doplnění, což jsou jako obecné věci, ale mě by jenom zajímalo, protože tam jsme řešili, že jo, to nedorozumění, nebo respektive, že Míša chtěla předat myšlenku, já jsem pochopil, že předaná byla a teď vlastně by to skoro až vypadalo, že úplně předaná nebyla, když se to jako řešili publikace na nějakém webu, jestli jsem to dobře pochopil, že vlastně Míša přišla s nabídkou, zviditelní nebo spolupráce, sdílení informací skrz nějaký další web, kde ty vlastně na základě toho došlo prostě k nějakým nedorozumění, jestli to dobře chápu. Teď spíš chci od tebe, Míšo, jestli jsem to řekl stručně správně. No, já jsem psala, že s nima chci jako mluvit, ale neřekla jsem, Zuzaně jsem to jako tak nějak jako napsala, ale třeba Denisovi jsem to nepsala jako konkrétně. Jenom jsem s ním potřeba mluvit, přičemž on mě oznámil, že s ním chce mluvit skupa lidí a že nemá zájem ani čas, že jo. Což bylo všechno, jo. A tam pak jo, třeba... To znamená, že tohle to byla úplně jiná situace, než to, co jste rozebírali právě potom Messengeru. No. Až potom jsme jakoby něco, že jsem psala zase jako obecně, co jsem vlastně teda chtěla, že mně to třeba přijde důležitý, prostě tohleto... Nevím, jako třeba Vidlák tam má 30 tisíc sledujících a tak nechci zmiňovat jeho, jako brát si ho nějak na to, chodí po debatách, je to jako každý prostě ten člověk něco dělá, je to výborný, ale třeba jsou opravdu, jako weby mají 8 milionů prostě zhlídnutí za ten měsíc a mají tam prostě nějaký jako lidi, kde myslíš, že co ty lidi čtou, jako tak nějaká část chodí na Seznam a pak tady máš weby, které jsou skutečně sledovaný a samozřejmě sdílej práci v ostatních, ale i přes ty weby se na tu práci ty lidi dostanou, ale důležitý je, že ty lidi jako je třeba jako by potom jsou schopní nějakým způsobem zase zviditelnit konkrétní web, přes který ten web se dostanou na tu práci třeba i dalších lidí, že jo. A v tomhle tom vidím jako nějakou cestu, nějaký odboj. Prostě něco, co má význam, smysl. A tohle jsem chtěla rozebrat, ani teď to nemůžu prostě úplně konkrétně, ale jediná odpověď, aniž bych teda já začala nějak konkrétně, protože to prostě taky všechno nejde prostě říct. Chtěla jsem za váma na tom setkání jít a říct vám to jako víc, ale k tomu setkání jsem chtěla, aby to bylo něco za něco, že vlastně to pustím přes ten web a vlastně se i lidi o tom dozvědí, co děláte. Jo, například. A za to jsem od vás třeba chtěla, abyste lidem říkali, že potřebují prostě lidi na práci pro tyhle ty média, kdy oni jsou nejenom finančně, že to táhnou dost sami nebo to, ale i jako práci potřebují lidi, jo? Na práci, jo? Na počítači, že? Nebo i jsou schopní to platit, už jsou tak daleko, jsou schopní to platit, mají dosah už pomalu jako Seznam, jo? A tohle se třeba vůbec neví a nevyužívá, hlavně nevyužívá tyhle věci, vůbec to nevyužívá.
Jo? Takže vlastně každý si dělá sám nějakou práci, myslí si, že tohle to je nej, ale já mám pocit, že to není v komplexu, že prostě je to zbytečný. A ty lidi, kteří odcházejí z té vlastenecké scény, tak jako já, už jsem teda odešla, tak vidějí ten nesmysl, vidějí ten, že to nesouvisí spolu, že to není prostě, jo, není to systematický postup té práci. A tohle jsem já chtěla jakoby nabídnout nějakou část, aby to dávalo smysl i těm lidem prostě. Ta práce pro tu alternativu. A na to jsem já byla odmítlá prostě jenom proto, že to nemůžu všechno prostě konkrétně někde telefonem šířit, ani nemám jistotu, že mi někdo odpoví, jakože jsem zjistila, že mi nikdo neodpoví, že? Maximálně, že se na mě naštve, zablokuje a jsem teda exot třeba pro Zuzanu, jo. Tak fajn. Tak, ale jako takových lidí vám odešlo jako spoustu. Tak jaký z toho vy máte přínos třeba? Tak a už jsme u té stahovačnosti, jo. Teď momentálně o sobě tvrdí, že jsi exot, protože nikdo s tomu nechce komunikovat. Mě to řekla Zuzana mi to píče. A teď jsme u základu. Proč s tebou nikdo nechce komunikovat? Jaký je ten hlavní důvod toho, že plácnu, ať to byl Bílý, ať to byl Volný, ať to byl Jindra Reichl, ať to byl kdokoliv, na koho se podívám v rámci vlastně komunikace, se kterou si se ním měla, tak ona byla totiž velice podobná. Na začátku to bylo v pořádku, byl tam telefonát, my jsme si volali kolikrát, my jsme si opravdu volali XXX hodin a hodnotili jsme spoustu nápadů. Sešli jsme se tenkrát i na vlastně schůzi, kterou vlastně dělal Martin Štěpán, když chtěl dostat lídry k jednomu jednacímu stolu, což se samozřejmě nezdařilo, bohužel. No, ale to tak je. A my jsme vždycky k sobě měli nějak jako rozumný přístup, ale potom zkrátka to přerušilo jakoby tu normu, kdy vlastně ti nebylo vyhověno, tak ty si prostě jela nátlakem a to je tvůj problém. Jinak, kdyby si přišla a říkala si to tímto způsobem, a řekla jsi mi, hele Denisi, je tady toto to a to, a já bych ti řekl, dobře, je to jednoduchý, podívej se, já dělám na odbornicích, dělám s panem Novotným, dělám profily morálních kreditů politiků a senátorů, takže mám taky docela randá práce, do toho dělám dneska ty zemědělce, do toho dělám dalších XY prací, takže mi líto, prostě já nemám časoprostor na to, abych se mohl věnovat prostě nějakým dalším webu, ale ano, nemám problém oslovit v rámci kontaktu, který mám, lidi a říct jim, podívejte se, je tady tohle a tohle projekt, tady máte kontaktní osobu, zkuste jí zavolat, tady máte telefonní číslo a v pořádku. Pardon, ale tohle ty si zazděla přesně tímhle přístupem, který provádí. Ty nemluvil. Já jsem s tebou jenom chtěla mluvit, Denisi, a na to ty jsi mě zablokoval, že si dovoluju někoho po někoho, aby se mnou vůbec mluvil. Zablokoval jsem tě kvůli tomu, že jedeš nátlakovou formou. To znamená milion slovíček, prostě, ve který skutečně nebylo řečeno nic a ještě si byla vztahovačná jako prase. Takže pardon, ano, proto jsem tě zablokoval. Proto jsem odmítl s tebou komunikovat. Já jsem tě požádala, že s tebou chci nebyla mluvit. Tak, já si myslím, že teď v tuhle chvíli bylo vlastně... Nechtěl. A ty jsi jeden z několika, protože já jsem oslovila Zuzanu. Míšo, prosím tebe, teď už bylo několikrát řečeno to stejné, jo, že ty jsi chtěla něco nějak, jenom to dobrý, a vlastně... Denis ti říká, jak on to zažil a jakou nátlakovou formou a že to, že možná nějak chceš, ale v tom případě by ses nad sebou měla zamyslet, protože nejenom u Denise, ale u dalších a já mám ty zkušenosti taky, to nepadá na úrodnou půdu a samozřejmě, kdyby chtěla, můžeme to dál víc rozebrat, protože si myslím, že vím, co za tím stojí a třeba mám víc videí s jinými lidmi, kde to rozebíráme a ty tady vlastně v podstatě se snažíš jako přesvědčit, že víš líp jak Denis. Jak Denis to jakoby vnímá, jak to jakoby je a snaží se jakoby přesvědčit tu iluzi svojí, kterou máš o tom světě, možná i o sobě, což teďkon vlastně nám ta skutečnost ukazuje. A to je podle mýho ten základ, jako možná, že se pletem, ale je tady hodně indicí, které na to poukazujou. A když se na to třeba podíváš, tak pak ty spolupráce budou moc fungovat, protože tam nebude nátlak, tak tam bude to porozumění, jo? Dává tohle jenom smysl, tahle varianta? No jo, jenže vy mě tlačíte do něčeho, co nebylo. Tohle samozřejmě máš pravdu, jo. Je to nátlak prostě v tom, že nemám prostě lidem psát. Já už jsem na to taky přišla. Samozřejmě, že jsem chtěla, jakoby, jo, něco jsem věděla, tak jsem chtěla se, snažila jsem se pomoct. Zjistila jsem, že prostě to nemá smysl.
Třeba mě, když dá někdo nějakou informaci a já ji vidím jako důležitou, tak si ji mám nechat pro sebe a s těmi lidmi snad ani nemluvit, protože co já s těma informacema potom, že jo? A tak dál. Ale tohle to, o čem mluví Denis, tak to bylo až po tom setkání. Já jsem mu napsala, že s ním potřebuju mluvit jenom. A on mi napsal, že prostě ne, ale on byl jeden z mnoha. Já jsem oslovila, myslím, i Martina. Já jsem především psala teda Zuzaně, teď jsem to nějak nastínila, co bych po ní chtěla. Ona mi odpovídala, to vypadalo, že, jo, že odpoví později, že to četla. No a to setkání se blížilo. To znamená, já už jsem potom ten článek nemohla nabídnout, jako aby se teda, aby vyšel. Jo. Ale pořád teda bylo, že oni můžou říct, že prostě potřebujeme lidi na práci, že jo. Jo, pokud by někdo měl zájem i o placenou práci. Jo. A jenom jsem chtěla jim tohle sdělit, aby to třeba i na tom pódiu prostě řekli. A potom jsem s nima chtěla mít schůzku, s těma lidma, co tam vlastně přijeli, a říct jim to. A vlastně ta Zuzana si to nepřečetla, potom mě pak teda řekla, tak jsem to vymazala a na to ona mi začala nadávat, že jsem jí vymazala zprávy, tak jsem jí napsala přibližně, o co šlo. Ale to s tím Denisem, to už potom bylo následný a samozřejmě neměla jsem psát, to jako máte pravdu oba dva, to jsem jako neměla, no. A tady to, jak ty říkáš prostě s těma lidma, to ti můžu říct konkrétně, tam šlo pořád o jednu a tu samou věc, ty lidi lhali lidem a na to já jsem bohužel háklivá a nikdo mi neřekl, že v rámci vlastenectví a vlastenecký scény je potřeba být teda takovej diplomát, že když vidíš lež, tak máš dělat, že to nevidíš. S tím, ale já jsem se nedokázala smířit, Denis, víš? Hle, tohle to je téma, napisuješ další? Lež necháme hned jako potom další téma, k tomu se dostaneme, ale teď si v podstatě za mě doplňovala a já nevím, jestli tam byla nějaká informace, jako, která by k tomu příběhu nějak principálně něco doplnila a Denis by to možná chtěl nějak okomentovat ještě. Teď ještě poslední věc vlastně jakoby do soukolí. V tu dobu už jsem byl upozaděn, co znamená jak aktivisticky, tak jakoukoliv činností, protože mi hrozil rozvrat rodiny, takže jsem slíbil mojí ženě, že nebudu už se nadále účastnit čehokoliv. Takže jsem zničil veškerou svoji práci, kterou jsem dělal 6 let. Po tom setkání na Letný? Bylo předtím, ne? Když... OK. Hele, Denisy, prosím tě, teď se znám zase. Teď se znám zasek a bylo to, že vlastně si zachraňoval rodinu, takže si stopnul veškerou práci, kterou si budoval 6 let a tam se znám kousnul a je otázka, jestli nejsi zastavený i teď. No je dobrý. Hejbe se. Já doufám. Dobrý. Takže jsem zastavil svůj činnost kvůli rodině a vlastně zapojil jsem se zpátky do aktivistické činnosti a do dalších činností před, dejme tomu, 3 měsíci. Takže já jsem byl 100%, prostě jsem ukončil kompletní činnost a zničil jsem za 6 let svoji práci. Nastavil jsem se do toho až teď a neměl jsem vůbec, jak to říct, důvod ani nutkání cokoliv, prostě vytvářet cokoliv, co se týká vlastenecký strany nebo jakýchkoliv dalších projektů. Zkrátka, chtěl jsem zachránit vztah, ten jsem nakonec zachránil, takže bohužel, ale tak to je. Takže i to byl důvod, proč jsem občas nevrlej, nebo v tomto období jednoho roku, kdy jsem totálně upozadil svoje činnosti, protože jsem zkrátka nechtěl mít s ničím nic společného. Nakonec mi to dotáhlo zpátky. Což je jako doplnění, jestli tomu rozumím, tak to bylo v tom období, kdy vlastně se chtěla Míša potkat a ty vlastně si už nic nedělal, takže v podstatě pro tebe nebylo jako nic divného na to napsat, jakože ne, protože se ničemu nechceš jako věnovat. A ta blokace teda souvisela s nějakou jinou situací a byla teda až po tady tom setkání, nebo před teď? Tohle to všechno vlastně, jakoby, to není jako, tohle je jakoby mimo osu, jo, ale zkrátka jenom informace jako pro diváky potom, co to tam bylo, ale to není o tom, jako, že to, jde o to, že třeba, když jsme rozebírali s Míšou dobrý projekty, jo, fakt dobrý projekty, kdy Míša navrhovala různý rozšíření, jak to říct, a vlastně tahy na branku v rámci mediální propagace dobrých nápadů, což prostě bylo perfektní, tak tam potom jsme si povídali fakt hodně, hodně dlouho. Pak nakonec přišel vlastně jeden projekt, kdy jsme měli vlastně vytvářet i svoje vlastní médium, myslím právě zkulili. Vím, že to je to období, kdy já jsem vlastně potom musel ukončit a upozadit svoji práci, protože moje žena mi dala už na krek a řekla, že buď to aktivismus nebo já. Takže to se celý zhatilo a je škoda, že ten projekt tenkrát nevznikl, takže jsme si tam psali docela poměrně dlouho, no a nakonec se skončilo tak, jak to skončilo.
Tak a teď naběhnu ještě na to, co říkala Míša v rámci vlastně toho, jestli pro někoho dělat vlastně jakoby jakýkoliv činnosti. A to zase s ní absolutně souhlasím, že jsou prostě skutečně lidi, kteří v rámci toho procesu, jak to probíhalo dál, to znamená od doby, kdy se zapojila, nebo když jsme se zapojili i já, i Míša vlastně těm lidem, tak to období, kdy jsme u nich působili, tak postupně se vlastně objevovaly ty jejich charaktery a to, jak to oni myslí. Jestli skutečně jako je to z podstaty toho, že chtějí těm lidem pomoct, anebo z podstaty toho, že to chtějí jakoby sypat sami na sebe a byli schopni kvůli tomu vlastně jakoby poupravovat informace, lhát a další věci. Takže tam jako já spíš souhlasím, že prostě nemá význam potom spolupracovat s lidma, který prostě hod tu svoji nejenom karmu, ale samozřejmě morální kredit, který mají absolutně poškozený. Jo. Takže jako dobrý Míšo v tom cajk. Jenomže mě šlo o to, že pokud, já vždycky jsem říkala, když ten dav se otočí, tak ten mluvčí je němej, jo. A mě šlo o to, když vy, jakože nebudu třeba úplně jmenovat, ale dejme tomu nějaký víc viditelněný lidi na té scéně, když vlastně se domluvějí všichni dohromady, dají dohromady jakoby, dobře, já ti dám informaci, ty to nevíš, jo, ale já ti dám ověřitelnou informaci, to znamená, ty zjistíš, že ten člověk ti lže a manipuluje s lidma. Proč se nedomluví tyhle ty zviditelněný lidi, kterým jako věřejí raketa lidí třeba, dejme tomu, a neřeknou všichni na jednou informaci, ano, takhle to je fakt, já jsem si to ověřil a já vám říkám, že tohle je fakt a že ten člověk s váma nehraje fair hru. Kdo ho sledujete, běžte a chtějte po něm, ať s vámi hraje fair hru. Protože já to vidím absolutně důležitý, ale není, je to nepředatelný prostě. Nemluví se mnou nikdo, nikdy se mnou nikdo nemluvil. A ty řekneš, ty jsi měla problémy. Chceš je znát konkrétně, jak podvedl volný lidi, jak podvedl bílej lidi? Ale tady do těch konkrétních věcí se dostaneme později, jo. A teďkon právě si třeba říkala nějaký věci, kdy Já bych nechtěla, aby to vyznělo jako nějak jako povýšenecky nebo nějak, ale já nevím, jak jinak bych to mohl popsat, než jakože hrudínek na válku, protože jako proč se nedomluví lidi a neřeknou, teď to je v podstatě věc, kterou chce každý jako mladý člověk, který v podstatě ještě nic neví o světě, tak prostě řeší, jako proč se jako nedomluví. A já v podstatě se tím zabývám 10 let posledních do detailů, všechno proto dělám, natáčím ty rozhovory i kvůli tomu a poukazuju, proč to vlastně nejde, jaký věci tam jako jsou potřeba nejdřív se naučit a vyladit, aby to vůbec mohlo jít, což znamená, že bez vůbec chápání tady toho, to chtít znamená jenom být odsouzený jako k té nefunkčnosti, což je podle mýho to, proč pořád narážíš, protože jsou tady lidi, kteří už to chápou, že jsou tam jako zatím věci, které jsou komplexnější, nebo aspoň takhle to vnímám já a myslím si, že třeba Denis by to mohl tohle to taky podobně vnímat, tak mě zajímalo, jak to dokumentuješ ty. A pak mám ještě dvě poznámky, takže ještě bych nechal jenom Denisa okomentovat. Já bych jenom takovou suvečku, jo. Jakože, ano, já ti rozumím, ale ty operuješ jakoby se skupinou lidí všech. Já operuju skutečně s těma, kteří jsou zviditelněný, já nevím, natáčej videa nebo prostě si nějakým způsobem prezentujou. A, není prosím tě tomu tak, ano? Není tomu tak. Neoperuju se skupinou všech, to bych natáčel úplně jiný videa. A jak vidíš, tak operuju třeba s Denisem a v podstatě těch lidí je jako šafránu a možná tady za to bych ti rád poděkoval, že jsi jedna z nich, kdy fakt je to prostě jeden ze sta, který je ochotný jít a stát se za tím svým názorem a podívat se, jestli náhodou mu něco neuniká. Takže teď můžeme rád, když tak prostor Denisovi, jestli to chci nějak komentovat. Jo, já naběhnu zpátky na informaci, poukázat vlastně jako na ty špatný. Vysvětlím, proč to nejde. Příklad Vrábel Havel. Vrábel vynesl dehonestující video, kde bylo 99,9% lží. Jirka Havel potom vlastně jakoby byl v pozici obranáře a vlastně snažil se obhájit, že tomu tak nebylo. A my jakožto bezpečáci, který jsme s Jirkou Havlem byli v kontaktu každý den a volali jsme si každý den, tak jsme vlastně ho bránili úplně stejnou metodou a bránili jsme ho, vlastně jsme mu tak vytvořili akci Štít mediální, internetovou a snažili jsme se ho bránit s tím, že jsme dodávali důkazní materiály o tom, že Jirka Havel je v právu, že to, co vlastně Láďa Vrábelu řekl, není pravda. I přesto jsme nebyli schopni toho vlastně toho
Jirku Havla obhájit, uchránit. I přesto byl vlastně jakoby byl v očích lidí za toho hajzla bez problému. A než to těm lidem docvaklo, než oni sami pochopili, protože oni sami takhle musí pochopit, tak to prostě je. Tak než oni sami to pochopili, tak to trvalo 3/4 roku. Až v momentě, kdy Láďa Vrábel udělal tak velký kopance a tak velký boty, že ty lidi se nakonec od něj odklonili a řekli, a pozor, tak tady se něco děje, ten Jirka Havel má skutečně pravdu. A i přesto, že jsme jim dodávali konkrétní důkazy, tak jsme nebyli schopni to veřejné mínění otočit. Mm-hmm. Skvělý příklad. Můžu jenom rychlou poznámku, kde tady mě třeba i fascinuje, že když byl tady na ten konflikt, tak vlastně dostali oba dva prostor na Budeš TV, kde jsem vlastně jako poprvé si jako řekl, co se to děje, že tam byl úplně jiný přístup k Havlovi, to bylo opravdu jak jako tebe vycepem, a k Vrábelovi to bylo v rukavičkách, a tam jsou to dvě otázky by položený, a vlastně i následně mu dávali prostor, takže otázka, jestli vůbec tam to chápou doteďka. Protože vlastně kolem toho chodí a budou si, jak kdyby to neexistovalo, takže mám takový pocit, že tam to třeba doteďka nechápou. Tak to je jenom, že to je komplexnější a složitější problém, než se jako na první pohled zdá. A jak já, tak Denis, s tím máme fakt mraky zkušeností. A teď bych se tě právě zeptal, jak kolik zkušeností konkrétních s tím máš ty, jakože kolik konkrétních jako těch diskuzí, debat, ať už natáčených, nenatáčených, máš za sebou? Já touhle cestou já nejdu, já videa nenatáčím, jo. Já jenom proto jsem komunikovala s Denisem, protože ten měl jakoby kontakty na další lidi. A když vidím, co dělají, tak třeba tady k tomuhle konkrétně jako Vrábel Havel, prostě to jsem teda potom chtěla nabízet i dál, ale třeba konkrétně v tomhle případě, jakoby jsem to vysledovala z komentářů, z toho, že jsem je poslechla, tak jsem si z toho udělala názor, bavila jsem se s pár lidma, teda, který tomu byli jako přítomní nějak, jako o co teda tak nějak jde, takže jsem si z toho jako vyhodnotila. Navíc teda pak jsem si psala ještě s Jirkou s Havlem, který mi to jako nastíňoval, ale tam prostě to je jako určitým způsobem manipulativní, když ti říká někdo jeden a neslyšíš druhýho, dejme tomu. Ale prostě byly jistý fakta, to znamená, jsem to nějak vyhodnotila a v této situaci bych viděla jakoby podstatný, že zase ty lidi, kteří, tady ten Vrábel měl tah na lidi, kteří nesledujou prostě žádnou alternativu a viděli ho v médiích a přijeli na demonstraci nebo tomu fandili, jo. Mluvila jsem s lidma v městě a tak, to znamená na ty jakoby tah nemáš, ale dejme tomu na tu vlasteneckou scénu, přijde situace, kdy oni se začnou rozhádávat, jo, lidi skutečně, kteří teda sledujou nějakou alternativu. A teď, co potřebuju? Potřebuju, aby se jakoby nerozhádávali, že? A je tady nějaká situace, tak ji řeším. Tak jak ji budu řešit? Budu ji řešit, že si vyberu stranu, jestli Havel nebo Vrábel, anebo řeknu fakta, Havel odešel, protože exekuce bál se, že to poškodí všechno a všechny. To znamená, nemohl si to nechat pro sebe a řekl to a na to konto odešel. A Vrábel se kvůli tomu urazil a viděl prostě nějaký, že ostatní odcházejí na základě, že jim někdo něco řekl a lhal, což teda není pravda, že a tak dál. A teď ale pro tebe je důležitý, tohle se stalo, ale pro tebe je důležitý udržet ty lidi, aby se nehádali mezi sebou zase dvě skupiny. A když by tímhle způsobem jakoby všichni se domluvili na té alternativě a vystupovali stejně, čímž myslím tebe, nevím, Jakuba, Aleše, jo, vlastně objasníte nebo řeknete si ty informace, abyste je měli všichni stejný, mohli to nějak vyhodnotit a pak těm lidem jakoby mluvili stejně. Tak to si myslím, že je důležitý, než řešit, jestli ten je v právu a ten je, jo, rozumíš? Třeba v tomhle případě konkrétní. Protože je to škoda, bohužel, lidi to mrzelo, ale dohromady to dát nešlo, že jo? No. Já, než Denis zareaguje, tak já bych rád podotknul, že mě to téměř nedávalo smysl, co jsi říkala, takže si myslím, že buď to vnímáš úplně jinak, ten problém, a právě proto asi vůbec to, co říkáme, tak ty informace, co tam jsou zatím, k tobě jako nedoléhají. To je jenom taková metodologická poznámka pro posluchače. Uvidíme později. Tak, Denisi, je tvůj prostor. Tak, Jirka Havel neodešel, byl vyhozen. To je podstatná informace. A ta druhá. Problém je ten, že my, jak to říct,
Já se nepasuju mezi jakoby známou osobnost, vůbec nula. Já se pasuju jako někam do pozice bezpečáka, což mi přísluší, do pozice vlastně člověka, který vidí za oponu, to mi taky přísluší, protože tomu to skutečně je, a nepasuju se do role celebrity nebo někoho, kdo by měl říkat někomu, co má dělat, anebo nedej bože, mu spát do hlavy svoje moudra. Já můžu říct svůj názor, stejně jako každý jiný člověk, ale to je tak všechno, co mám. Což znamená, ačkoliv mám nějaký mediální dosah, tak ho nezneužívám prostě jakoby pro nic teoreticky, akorát pro akce, který se tvoří. Tak a pak je vlastně jakoby problém s těma akcema, kdy se objeví nový organizátor, a to mi neovlivňujeme. Neovlivňujeme, jestli se objeví nějaký Vrábel, neovlivňujeme, jestli se objeví nějaký Reichl, neovlivňujeme, jestli se objeví nějaký Cípl PS. Zkrátka jsou tady subjekty, který se objeví, využijou situace v daný moment, ať je to krize, ať je to cokoliv, objeví se, zjeví se a v ten daný moment si přebírají nějakou tu hlavní vůči pozici. Teď momentálně to jsou třeba ty zemědělci. Konkrétně se jedná o 6 až 8 osob, teď momentálně, který vlastně dělají kompletní koordinační činnosti, a na to nemáme vliv nikdo. Ani já, ani ty, ani Franta, nikdo. A v tenhle daný moment jediný, co ty můžeš dělat, je sledovat věci zevnitřku, podívat se vlastně na to, kdo to je, co to je, co znamená, jsme obvolali, sehnali jsme si na ně kontakt, občan v odporu tam jel s nima jednat, vlastně komunikovat, o co jim konkrétně jde, jakým způsobem to mají založený, jestli to má čistou myšlenku a tak dále, tak dále. A pak samozřejmě do toho přijít s nějakým přínosem v rámci kontaktu, který máš, a zkusit se to, jak to říct, oživit natolik, aby to bylo funkční, aby to skutečně mělo prostě nějakou hlavu a patu. Na to my teďkom pracujeme momentálně. Rozumíš, ale jako já nevidím jakoby nikde jiný daný konstrukt prostě jak ovlivnit jakoby nějak veřejné mínění tak, aby to bylo podle toho, jakou ty máš vizi. Takže to prostě nefunguje. Já jestli můžu, děkujem za tadyhle ten příklad z toho života, čemu se věnuješ, kam vlastně věnovat tu energii, to určitě v budoucnu rozebereme vícero, možná jenom spolu. Ale tady je důležitá věc, co Míša jako říká, proč se nedomluví, ať se domluví, teď je to přece jednoduchý, a já bych chtěl poukázat na to, že jak ukazuje realita, tak se nedokážeš domluvit ani ty, Míšo. Jo, je tady kolem vlastně spoustu lidí, kteří se s tebou nedokáže domluvit. Je otázka, jestli vlastně máš vůbec někoho, kdo se s kým se domluvit jako dokážeš. A jestli to dobře chápu, tak se považuješ za někoho, kdo má tyhle ty schopnosti jako na lepší úrovni než ty ostatní, a ty vlastně po nich chceš, nebo pokud ne, no tak v tom případě by bylo vhodný příkladem v tom domlouvání, v tom porozumění a tak dále. Jo? Takže já si myslím, že nejdřív bys měla vlastně harmonizovat ty vztahy, ať už osobní, pracovní a dobrovolní, změnotvorný, a pak vlastně to možná půjde samo, ten zbytek. Já nevím, jaký je zbytek. Ani nevím, s kým mám harmonizovat vztahy. Já když napíšu, že prostě tady mám třeba pro ně nabídku, jakoby napsat třeba, dát to na ten web a prostě jako chci s někým komunikovat, a oni ti všichni odepíšou, buď to slušně teda, jakože nemají čas a že pozdějí a že si zavoláme a pošlem si telefon, ale nebo zvou se, anebo prostě jako Denis, že teda jako nemá čas, no tak fajn, no tak takhle to prostě chodí, no. Takže jako můj závěr z toho je ten, že nekomunikovat, nereagovat, prostě oni si dělají nějakou práci, já už to nesleduju, mi to jakoby, jo, je mi to jedno. Prostě došli jsme do tohohle bodu, ano, získala jsem tu zkušenost a takhle to prostě je, to je celý, jo. Tady zase bych jsme zmínili tu vztahovačnost, nebo respektive ty informace, proč tyhle ty sdílíš, je otázka, protože my to teď děláme kvůli tomu, aby jsme šířili informace pro ostatní lidi, třeba aby se jako vyvarovali nějakých jako zkušeností. A vlastně z toho, co teď povídáš, zní, že vlastně kdyby se vůbec do ničeho předtím nepouštěla, tak by se pro tebe nic nezměnilo, že teď je ti to vlastně jedno a oni se vlastně mluvit nechtějí. A nikdo vlastně nechce poslouchat ty tvoje rady a tím pádem ty teď jako budeš dělat, když to neexistuje. Což mi přijde, že je takový jako trošku smutný a přijde mi jako docela málo jako zkušeností za to projití tou vlastenskou scénou a za ty zkušenosti a nápady. Možná dnes chce ještě něco jako dodat. Franto, já myslím, že Míšu hodně podceňuješ, ale Míša svoje kvality prokázala. Jo, když vemu jenom volný blok v rámci jakoby činností, které se tam dělí, tak tam má Míša nehorázný kus práce, to se musí nechat, jo. Takže zase jako v tomhle to musím Míšu obránit, že skutečně jako jenom v rámci politické strany volný blok a dalších aktivistických skupin, tak tam už prokázala, jako, že má prostě kvality, že skutečně je schopná i vymyslet jakoby dobrý věci, jo, skutečně dobrý.
Jo, tam prostě trošku vidím problém v té komunikaci v rámci té nátlakové formy. Ale to už jsem říkal mnohokrát, jakože tak to prostě je. V momentě, kdy se bude komunikovat stylem, prostě já mám pravdu a prostě jakoby buď to budete poslouchat můj názor, nebo je mi líto, tak je mi líto, ale nikam se nedostaneš, nikam. Pardon, ale diplomacie v rámci tohle z toho všeho, jen to dokončím. Ta diplomacie je opravdu důležitá a i to, že vím, že někdo je, jak to říct, že si ta komunikace není úplně fajn a že to je svým působem i šmejt, který jako mě něco posral. Ale já musím hrát s kartama, které jsou rozdaný. Já musím dokonce i hraju šachy. A v momentě, kdy hraju šachy, tak já vím, že některý z těch lidí dokonce budu potřebovat k tomu, abych chtěl buď to minimálně mediální dosah. A nebo k tomu, že oni mají kontakty, které já nemám, nikdy mít nemůžu prostě, ale ty kontakty jejich budu časem potřebovat. Takže i takhle já musím pracovat. No a kvůli tomu neřekneš lidem, že ten člověk lže? A budeš, necháš si to pro sebe. Ne. Padni komu padni, bylo vždycky. No. Pokaždý, když se něco stalo, tak pokaždý jsem řekl informaci takovou, jaká je. To je zase lež, že abych byl ten z posledních, který by přišel a neřekl prostě o konkrétním člověku, pokud na to mám důkaz, a to je taky důležitý faktor, pokud vlastním důkaz toho, že ten člověk je šmejt, tak nemám problém vít a říct, tenhle člověk je šmejt. No, K tomu se ještě dostaneme. Ale sama. Já jsem asi zapomněl, co jsem chtěl dodat. Jo, ty jsi tam dodal tu rovinu, to vůbec nechci zpochybňovat, že Míša odvedla skvělou práci. Já jsem spíš jenom bral, co to člověka naučilo, jaký vlastně si z toho odnáší jako zkušenosti. A spíš to bylo jako myšleno hodně nadsazeně, abych ji jako popíchnul k třeba nějakému dalšímu sdílení nebo pokračování, nezahazování toho, že toho vlastně bylo hodně, tím nechci říkat, že to děláš, nebo že bys měla něco dělat. A myslím si, že tam to jsme teda jako rozebrali, i tu vlastně tu komunikaci, a já jsem k tomu chtěl dodat ještě jeden takový principální fakt, a to je to, že když mají lidi stejnou ideologii, stejný směr, tak vlastně ty rozdíly, ta neschopnost té spolupráce, komunikace není vidět, takže oni toho potom můžou spoustu jako udělat, zpravidla je to, když se spojují proti nějak společnému nepříteli, ale pak, když ten nepřítel zmizí, tak vlastně najednou se ukážou ty rozdíly, se kterými předtím nebylo pracováno, a je vidět, že vlastně jako společnost tím nedokážeme fungovat, což si myslím, že se v nějaký míře vlastně projevilo i vlastně u Míši a projevuje se to vlastně u každého z nás. A mým cílem je, aby jsme si tohle uvědomili a uvědomili si, že jediný, co můžeme změnit, jsme my sami. Nic jiného. Právě proto je skvělý, že jsme se o tom tady mohli bavit. A pokud teda k tomu tématu nemáte, co byste dodali, tak bych přešel k tomu lhaní. Já bych teda ještě tady, já nevím, jestli to je přímo tady k tomu, ale jako když takhle mluvíte, tak mě jako napadá, že třeba to je takový, jako to se tak řekne, jo, změň sám sebe. Ale já jsem sebe měnila, nevím, ve 20, ve 30, ale mě bude 50. A já prostě jsem došla, co? A došla jsem k situaci, kdy já prostě nemůžu lhát. Já nemůžu prostě vidět lež a být k tomu jako můžu být tichá a budu za dobře s tím člověkem. Počkej, krátce dořeknu. Budu ale ty furt zabíháš do věcí, které vůbec neřešíme a které s tím nesouvisí, jo? No, já měnění, myslím základ. O tom, umět práce s emocema, naučit se třeba rychločtení, nebo, co já vím, koukat krzeč a teď jenom plácám, jo? Prostě, že jsou tady nové schopnosti. A ty to vztahuješ k něčemu, co tady je vlastně to lhaní, a to pojďme nejdřív jako rozebrat, jak se na to díváme, protože ty to jako furt říkáš, že to nebudeš dělat a já si myslím, že to po tobě nikdo nechce a nedělám to ani já, ani Denis a považujeme to stejně za nevhodný, akorát jsou pak určitý jako niance, který na začátku zmiňoval. Takže pojďme nejdřív teda rozebrat to lhaní lidem, kde ty vlastně tvrdíš, že lhát by se jako nemělo a naopak by se mělo poukazovat na to, kdo lže a manipuluje, což si myslím, že já a Denis děláme, tak je otázka, jestli vnímáš teda nějakou situaci, kdy se to jako nestalo. No, já nehodnotím vás, já hodnotím to, že já tohle dělám a na to konto mi Denis říká, že nejsem diplomat. Ale já se nemůžu dívat, že někdo lže lidem, a já tomu člověku mám dál pomáhat a nemám to říkat, ale já nechci toho člověka odstřihnout. Já chci toho člověka, aby se lidi domluvili, třeba ty, co jsou vidět,
a řekl lidem, ano, takhle vím, mám tu informaci, mám ten důkaz a tohle si o tom myslím a ten člověk by to měl přestat dělat a dál dělat tu práci, ten projekt. Potřebujeme asi konkrétní příklad, prosím tě, jo? Zkus, konkrétní protože já si myslím, že... Vyberte si jméno, já vám ho řeknu. Já tady třeba tady s tím Bílým, že jo, tak to je prostě ten konflikt, kdy on vlastně si udělal videa na to, že poškozoval teda tady dejme tomu toho Rajchla, ano, všichni víme, jako proč to třeba dělal, nebo prostě dobře, nebo měl třeba v určitých věcech pravdu, nějaký firmy, tyhle ty informace, fajn, ale každopádně on chtěl velkou spolupráci, ta se dosáhla a ve chvíli, kdy ji dosáhli, tak ho poškodili. A on potom dalších půl roku tvrdil ve videích lidem, že Rajchl mu zrušil spolupráci, protože nechce referenda. A on neví, proč zrušil spolupráci, protože Rajchl nekomunikuje, že mu psali lidi a tak dál. Já tu jejich komunikaci mám. Mě ji Rajchl poslal. Zajímalo to někoho, že tady Bílej lže lidem? Nezajímalo to nikoho. Hlavně diplomaticky nechme ho lhát lidem, aby on nevím, co dělal jako... Jo, poškozoval teda nějakou stranu Rajchla, jo, nebo prostě proč jsme to nechali být? Já třeba s tímhle žít nemůžu, já to musím zveřejnit, tak jsem to dělala, ale Denis mi na tohle říká, že nejsem diplomat. Jako. A proč jsem odešla třeba od Bílýho, že řekne, že s každým nemůžu komunikovat? Já jsem tady měla vytvořených prostě ty podpisový místa, měla jsem prostě lidi, kteří to chtěli dělat, měli tady ve těch dvou okresech, bylo to rozjetí na větší úrovni, celorepublikovou skupinu jsem měla oslovenou, kde oni, tak jak jsem jim to vysvětlila, tak to chtěli dělat, to znamená, já jsem měla tady domluvený i s politickýma stranama schůzky, ale Petr Bílý se mnou odmítl komunikovat, že mám jít do lesa a nedělat nic, jo. No a pak se stalo tady to s tou spoluprací, kdy prostě on začal urážet, že o toho Rajchla nadávat. Takže tady došlo k tomu, že ta skupina na jedné straně podporovala Rajchla, dělala mu setkání a na druhou stranu měli podporovat člověka, který kopal do toho Rajchla. No tak to tam já jsem odešla jako jasný signál té skupině, že se za tohle já stavit bohužel nemůžu. Tak co to je? To já, jak jsem měla být víc diplomatická? To já bych počkal, jestli dáš prostor Denisovi, tak asi jako se třeba něco dozvíš. A čím dál tím víc utíkáš od toho tématu, myslím, že tam byly možná tři, ale Denis je schopný, tak ten to zvládne. Chtěl příklad konkrétní. Konkrétně Bílý, to víme pana Bílého a teďkon to, co popisuješ, je vlastně politická rivalita, OK? To je panu Bílýmu šlo vždycky o politické křeslo a to, že jste spolu, a to, že jste spolu spolupracovali, co je jasný. Že útočil stejně jako další a další na pana Rajchla, to bylo taky daný, ale to je pokaždý, OK? A tam to bylo v pořádku, že si prostě řekla, poukázala prostě na svoje osobní zkušenosti s panem Bílým, jo, a my po něm jeli taky, protože v momentě, kdy jsme měli důkazní materiály na to, co je pan Bílý zač, jakým způsobem vlastně jel, plus vlastně krádeže různých projektů, tak je jasný, jo, takže v tomhle nebyl žádný problém. A ty jsi to hned překroutila vlastně na sebe, jakože já jsem teďkon řekl, jakože nespolupracuješ s panem Bílým, proč bych to říkal, je to tvoje osobní volba, jestli budeš spolupracovat s panem Bílým nebo s panem Volným nebo s kýmkoliv. My spolupracovali s obrovským množství lidí a nakonec to dopadlo tak, že docela dost těch lidí jsme museli opustit na základě toho, že se jednalo o lidi falešní, kteří za začátku nabízeli poměrně pěkný projekt, na kterém jsme byli schopni spolupracovat úplně bez problémů. A dokud to mělo nějakou čistotu a byl tam aspoň trošku morální kredit těch lidí, kteří v tom byli, tak to bylo v pohodě. Ale v momentě, kdy tam ten morální kredit nebyl, nebo nedej bože lhali a podváděli lidi, tak jsme ten projekt zkrátka opustili. A samozřejmě v momentě, kdy jsme ty informace měli a měli jsme důkaz na to, že se tak děje, tak jsme si to nenechali pro sebe. Takže nepřekrucují informace. No ne, ty mě říkáš, že nejsem diplomat a nedomluvím se s lidmi, ale to je jako, to nešlo. Že víš, že třeba plácnu. Pracovali jsme na projektu referendum 2332. V tomhle tom referendum se objevily přesně tyhle ty osobnosti typu a další. A my jsme taky poukazovali jakoby hlavním organizátorům na to, že prostě tyhle ty lidi nejsou absolutně čistý. Ale v rámci diplomacie jsem zkrátka prostě řekl, dobře, OK, chceš s těma spolupracovat, je to tvůj boj, jo, ale uvidíš sám, jakoby, co se bude dít. A musel jsem s těma lidma komunikovat. Musel, ačkoliv vím, že jsou to hajzlové. Ale věděl jsem, že oni se vyfiltrují sami. Každý takový špinavý člověk se nakonec vyfiltruje sám. Já si můžu právě tady k tomu poznámku, tohle je jako důležitá informace, že v podstatě je potřeba určitý množství jako informací nebo zkušeností s těma lidma, aby vlastně
bylo vidět, kdo je kdo a někdo jich potřebuje víc. Ale právě Míše to pak doplňovalo, ona směřovala na to, že ty si asi přímo řekl, že není diplomat jako v nějakým výroku s Bílým. Tak já jsem to jako chápal, že k němu směřujeme, akorát jsme se žádnej nedozvěděli. A pak, jak ty jsi odpovídal, tak mám takový pocit, že to zase možná je v obecnosti, že vlastně spíš jako Denis tím již říká, že nejsi diplomat, vždycky v nějaký jako situaci, na kterou si konkrétní úplně nespomeneš. A právě stáhla si to na to lhaní, o čemž to právě vůbec není. Tak ať mě Denis vysvětlí, proč nejsem diplomat. Já jsem mu říkala, proč se s těma lidma jsem se nedomluvila, že jo? Protože to jsou třeba i u toho Bílýho, on s tebou nechce mluvit. On prostě chce jenom, aby ho podporoval. No. Rychle na to odpovím, velice rychle. Diplomacie je o tom umět komunikovat s lidma jakýhokoliv charakteru. To je diplomacie. A v ten daný moment je to tak, že diplomacie znamená oslovení lidí, ať už je to textem, anebo mluvenou formou. To je diplomacie. A diplomacie zároveň znamená to, že jsem schopen učinit dohodu a kompromis. To je diplomacie. Toho ty nejsi schopná. To já neumím, myslíš. Já jsem třeba vykomunikovala, nemůžu ti to říct konkrétně, ale já jsem tohle dělala, že jsem prostě třeba tady pro ten VED vykomunikovala, aby spolupracovali s někým jiným, kdo s tím vůbec jako, myslel si, že to nestane, trvalo toho víkend a prostě já tohle umím, tohle přesně já umím. Akorát je problém, že tam s těma, jako s někým se domluví, že normálně s tebou komunikuje a někdo s tebou prostě chce jenom zametat. Tak s těma lidma já teda opravdu musím komunikovat na jejich stejný úrovni. Protože tam jako, a ty mě říkáš, že bys s těma lidma, že je potřebuješ a tak vlastně za mě to je jakoby tolerance třeba i tý jejich lži, kterou bys nepředal, já nevím, třeba tvým sledujícím, protože víš, že toho člověka, který má ten projekt, budeš potřebovat, takže s ním, a pro mě, já to nazývám lží, jakoby, a tohle já třeba nemůžu. A nevím, no, tohle chápu, že nemůžeš, Míšo, myslím, že to nemůže ani Denis, už jsme se o tom jednou bavili a říkal, že to se to nikdy nestalo. Je to vlastně podle mýho tvojí konstrukcí, tvý jako mysli, abys vlastně měla vůbec, co bys mohla vyčítat. Takže to už jsme nakrát rozebírali, možná, že se pletem. Cože? Ty podsouváš nějaké vyčítání, tady analyzujem situaci, tak já to analyzuju a říkám to a já přece nikomu nic nevyčítám. To je jako čeredný slovo, já přece... Okej, tak možná jsem ho nepoužil správný slovo, tak prostě popisuješ to tak, nebo teď pravdu řekl, ztratil jsem myšlenku, k čemu jsem se chtěl jako dostat, chtěl jsem zase poukázat na tu situaci, ale myslím, že je to tady jako rozebraný, že diplomacie má spoustu různých rovin, a ano, spoustu jich zvládáš, jsi v nich dobrá, ve skutečnosti jsi to dokázala, ale spoustu jich tam ještě se dá dopilovat a to je vlastně jediný, co jsme si tady jako řekli, to je vlastně i důvod vlastně nějakého nedorozumění nebo blokace od Denise a pravděpodobně i od dalších a já si myslím, že tohle to jako není ojedinělý případ. To by mě právě zajímalo, Denise, jestli jako vnímáš takovýhle jakoby podobný přístup nebo náturu i u dalších vlastně, dalo by se říct těch dobrovolníků nebo změnotvorných lidí nebo vlastenců. Ty to budeš muset trošku konkretizovat. Neslyšíme. Jo, já jsem si nezapnul mikrofon. Že třeba u Míši je spoustu jako i... dobrých věcí, což znamená, že to je, který se dali využít, bylo tam spoustu odděláno, takže dejme tomu, že na té křivce to bylo spíš jako v nějakém tom pozitivu, ale pak v té komunikaci, že jo, tak tam bychom to dali trošku, že tam je, člověk nejde úplně k věci, nenaslouchá nebo nedokáže, prostě příliš tlačí, jak si říkal na pilu, tak tam bychom to dali třeba trošku jako doleva, tak když si vezmem, jestli v té vlastenecké scéně si myslím, že těch lidí, kteří v úvozovkách jako tlačí na pilu nebo prostě považují ten svůj pohled za důležitý, že to není ojedinělý případ, že to tam je častější a dokonce si myslím, že to tam je častější s tím, že ty lidi nemají takovej přehled nebo i dokonce tolik jako zkušeností a schopností odpracováno třeba tolik jako Míša. Takže tohle. Ale ono to tam jako je, jo. Míša není vlastně ojedinělý případ jakoby člověka, který jde nátlakem jakoby tím, že jak to říct, že mám jako myšlenku, teď si myslím, že je jediná ta správná ono to je hodně sporný, jo, říká to takhle, prostě já zase nechci spadnout úplně na stejný úroveň, takže jak to říct, přesvědčení, jako můj, stejnou úroveň.
že to, co já říkám, je v pořádku, jo? Že prostě by to tak mělo být. Jo? Já jsem takhle poznal, hele, třeba Čurdu. Jo, Čurda, ten je vlastně jakoby hodně obdobný v tomhle tom směru. To je činná kompetence a tenhle člověk, když přijde, vlastně komunikuje, tak v začátku ano, snaží se naslouchat těm lidem, snaží se navnímat vlastně, jaký oni jsou, jak s nima má komunikovat. Teď vlastně jim řekne svůj představu toho systému, aby to mělo vypadat, to znamená činná kompetence, OK. A potom se vlastně jakoby tlačí to jakoby na sílu, jo? Což je prostě k ničemu, protože v momentě, kdy to začne člověk tlačit na sílu, tak jediný, o čeho dosáhne, je vlastně jakoby odklon těch lidí od vlastně tohle tématu. Ačkoliv by mohlo být dobrý a ty lidi se od něj odkloní a normálně ho prostě začnou ignorovat. To samé je třeba Jiří Šoltis. Jirka Šoltis, tak ten zase má základní nepodmíněný příjem a to je stejný prototyp člověka, který vlastně jakoby v momentě, kdy je v jakýmkoliv spolupracujícím subjektu, kdekoliv, v jakýkoliv skupině, tak nejdřív vlastně jakoby se s nima snaží jako jít, snaží se vlastně jako navnímat, jak to vnímají oni, ale pak je začne přesvědčovat o tom, že on má nejlepší systém. On má nejlepší metodu, nebo má nejlepší variantu toho, nebo nejlepší variantu toho. Jak ty víš, že máš nejlepší variantu? Jak víš, že ten web je nejlepší? Jak víš, že konkrétní systém může být nejlepší? Jak víš, že to, co si vymyslela, že je skutečně to, co... Třeba ohledně toho webu, tak existuje tabulka sledovanosti webu a já třeba nevím, já to tam vidím, já si ti to odskrínuju a pošlu ti to, kolik tam to je sledovaný. To asi nemusíme rozebírat tady ten koncept. Tady to bylo spíš vykreslení teď toho obecného principu, který v tom reálném životě potom nabírá různý jako kulisy, nebo dejme tomu kostýmy a může se projevovat vlastně v různých variantách, ale ten principální podtext toho tlačení a je to z různých důvodů, ať už, a teď nemluvím o tobě, jo, ale mluvím obecně o tom, co mám zkušenosti s dalšími lidma, akorát se mi nepodařilo je vlastně jako dostat do diskuze, aby jsme to mohli sdílet, aby jsme to mohli rozebrat, jestli náhodou třeba se někde nepletu, jestli se mi tam třeba něco nezrcadlí, což samozřejmě potom na diváky i pro tebe zpětný vazby budou velice vítaný, ale ty moje zkušenosti jsou vlastně s tím, ať už jsi zmínil toho Čurdu, že jo, taky jsem s ním natáčel, tak já tam spíš vnímám, že oni vůbec nenaslouchají. Oni vůbec nevnímají, co ten člověk říká, co zná nebo nezná a furt si jedou to svoje. A je to právě viditelný formát, já to právě popisuju do toho Dunning-Kruger efektu nebo blbství a tak dál a tak dál. A většinou se to pak spojuje s těma emocema. A to je taky základní kámen toho problému, proč se vlastně nedokážou lidi domluvit. Takže pokud my to dokážeme rozeznat a tady by mě jenom nakonec takový, jestli souhlasíte s tím, že vlastně rozeznat a vyjasnit se to dá jedině v tom nahrávaném rozhovoru, když už pak budeme schopni a větší skupina tak klidně i bez nahrávání, ale aby to mohli se na to podívat i ostatní, tak to je podle mě jediná možnost, jak vlastně touhletou cestou dál jít. To domluvení se samo o sobě prostě nestane. No, tak jako tady jsem vám říkala, že jsem vlastně něco podobného navrhovala Denisovi, aby prostě se teda ty lidi byli schopní jako domluvit, jako nevím, jakou důležitost tomhle třeba hraju já v nějaký, protože mi furt říkáte něco, co není tak, jo, prostě. Takže, ale vidím, pokud vyvstane nějaký problém, tak aby prostě třeba takový ty lidi, kteří se teda fakt stavějí před lidi, tak aby ty spolu, aby se nedohadovali, ale šli si to teda vyříkat, jo. Tak v tom já třeba vidím jako důležitost nějakou v tomhle nahrávání. No, kdyby si ty lidi šli to vyříkat do nahrávání, tak to by bylo samozřejmě ideální, ale jak jistě víme, tak tyhle ty mají většinou docela nízkou pravděpodobnost, že by něco takového se vůbec mohlo stát v tom našem světě. A teď to byl trochu vtipem, doufám, že se pletu a že se to začne dít čím dál tím častěji. Nevím, jak to vnímá Denis. Eventuálně jestli máte třeba něco lepšího, jako. Ne, já mám přesně rád takový to, pojďme si to vyříkat takový z očí do očí, což je úplně fajn. Jo, my se třeba v tomhle kontextu hrozně líbili vydat třeba Jirky Havlák, když dělal vlastně rozhovory, no, třeba konkrétně s panem Vackem, a ono bylo pak krásně jakoby vidět, jakoby kdo co jak myslí, nebo jak to má navnímáno, a bylo z toho hezky vypozorovat vlastně jakoby ten charakter toho člověka a i vlastně jakoby i to, jak on to vnímá, i to, jak se prezentuje, jo, takže já přesně tyhle ten typ videí mám rád a nemám problém jít do diskuze vlastně úplně jako s každým. Jo, dobře, pojďme si vyříkat, prostě máme spolu nějaký spory, dobře, pojďme si říct, teda dobrý, OK,
No, uznávám, že prostě jakoby můj charakter není úplně nejryzejší a nejčistější. Občas neumí být úplně diplomat a samozřejmě ovládnu emoce, což prostě tak je u každého člověka. Občas i vybouchnu a občas jsem kůrevsky nasranej, teda pardon, že tady jsem tak prostě, jo, tak to prostě je. Jo, hodně mě vytáčí prostě styl nátlaku. Vytáčí, to je brutálním způsobem. Proto v momentě, kdy přijde jakýkoliv nátlak, tak je mi líto, ale pardon, v momentě, kdy se mnou nechceš diskutovat, prostě nejsi schopný dosáhnout kompromisu, nebo se... To nediskutoval. Posunout se nějakou formou prostě jakoby k něčemu, že spolu můžeme řešit potom konkrétní věci, tak je mi líto prostě, ale nátlaku vlastně a to hrát si na ublíženýho člověka, to jako to na mě není. Jo, tak jako rozumíš, tady prostě se blížilo nějaké setkání, já jsem prostě vlastně chtěla udělat něco pro vás za to, že vy uděláte něco pro mě jakoby ohledně tady toho mýho třeba nějakého nápadu a každopádně jsem potřebovala prostě lidi jako vůbec jenom sdělit tu věc, že tady prostě se dělá práce, která má dosah ne že na tuhle skupinu nebo na tuhle skupinu, jo, ale na všechny ty skupiny a oni tam diskutují, oni prostě jo a je to jedna část jako celku, jo, jakoby, já neříkám jenom pojďme dělat tohle, je to určitá část celku a dá se to využít, jo, a zároveň oni něco potřebují, aby mohli dál růst a nemuseli to zavřít. A vy jste měli setkání a já vás znám a proto pro mě byla, jakoby, já mám, že jo, jiný třeba, nevím, jo, s někým něco jiného zase třeba dělám, ale vy jste dělali setkání, já vás znám a přišlo mi úplně jako triviální záležitost, že napíšu třem lidem nebo čtyřem prostě organizátorům SMSku a jeden z nich se mi ozve a já mu řeknu, hele, řekněte, že potřebuju lidi na práci. Že jestli chtějí něco dělat jako v odboji, tak já potřebuju lidi na práci a jenom tohle a z toho prostě je kauza, kdy mi jako zase další člověk nadává v komentářích a zablokujou mě, jako, tak co mám dělat? Tak prostě s váma nic, už, no, to je celý. To na nic nevřeší. A říct, prosím tě, hele, potřebuji pomoct dosahem, buďte lásky, ochoty, dobroty, sdílej mi tyhle informace a ať mi zavolají lidi konkrétní, ty to mají zájem, protože kdybyste řekla takhle, tak nebyl žádný... vás oslovila, ani jeden jste nebyl ochoten se mnou komunikovat, jo, kdy to by trvalo minutu, ani jeden z těch čtyř. Hele, Míšo, už jsme to tak tady to... rozebírali asi osmkrát a chápu, on ten svět se asi změní a začne reagovat úplně jinak, vůbec nic neměň. Takhle můžeš přistupovat dál. A, tak mě poraďte, jak jsem měla teda zakomunikovat s těma lidma. Poradím ti velice pěkně, no. Podívej se na to video, co jsme teď natočili a určitě z toho vzejdou nějaké otázky. Myslím, a zajímalo by mě, poradí. Tam něco nového. Jsem já poslala čtyřem lidem, jakoby ne můj dlouhej ten, ale poslala jsem mu teda, že bych potřeba s ním komunikovat ohledně prostě tady toho setkání a čtyři lidi mě jakoby ignorovali, že? Tak jak mám třeba prosadit něco? Víš, jak funguje svět, no. Respektive jemnohmotný svět už něco jako říká, že vlastně koncepce to třeba popisuje, všechno se děje tím nejlepším možným způsobem s ohledem na rovnost všech účastníků procesu a zároveň jazyk života, který nám dává signály. A prostě, když člověk potřebuje signály, tak je dostane a hledat zatím nějaký logický jako vysvětlení je jako zbytečný, ale věřím, že kdybychom si ty věci rozebrali do detailu, ale na to je potřeba se připravit konkrétně ty screeny, teda co si napsala, eventuálně co to bylo za člověka a proč on teda reagoval tak, jak reagoval. Tady jsme to rozebírali s Denisem a myslím si, že to dostatečně jako vysvětlil, nehledě na to, že jste se bavili o dvou různých věcech, nepřímo o tom konkrétním příkladu toho, té reakce jako takový, ale myslím si, že to je jakoby druhořadý, že jako furt lpíš na tom, jako kdyby oni jako to jenom tak se to stalo a ne, to teď, že takhle o tom ten se přece nefunguje. Ale určitě ve chvíli, kdy oni se mnou prostě jakoby odmítli komunikovat, tak já jsem prostě šla jinou cestou, já prostě jsem dělala jiné věci. Tohle bylo, setkání proběhlo, já jsem tam šla sedět, pak třeba jsem měla informaci, že třeba Jakub Žil vyhlásil dopředu, že bude dělat projev, ty policisti tam na něj byli nachystaní a pustili kameru ve chvíli, kdy on začal mluvit, takže bylo jasný, že ho sejmou, protože co tam řekl, že jo. A prostě třeba zase to je taková určitá informace zajímavá, ale není to komu říct, takže to nezajímá. A tady tohle já nad tím prostě nešlo. Prostě tak jsem to brala. Ale že třeba Zuzana chtěla vědět, co jsem tam screenoval, jsem jí napsáno, už je pozdě, že jo, a to. A Denis potom, že jo, jsem říkala, no tak jako se mnou nekomunikujete, dobrý. A tím jsme nějakou, on ke mně jakoby nějak jako docela nepříjemně a tím já jsem zareagovala a on mě pak zablokoval, no.
A jak ty říkáš na nějaký prostě, tak si řekneš, no tak to nejde, nejde a jdeš dál, no dobrý. A prostě dojdeš k nějakému závěru a k tomu jsem došla a proto asi tady děláme ten rozhovor, kdy já jsem došla k závěru, že vlastenecká scéna pro mě jako neexistuje, protože já, prostě to je neproniknutelná hradba. Jo? Tam je pár lidí, kteří si dělají svý. Když lidi něco řeknou, něco jim vadí, dá se zasáhnout, tak nikdo neslyší, nechají se ty lidi odejít. Čeká se, že přijdou noví lidi asi. Hele, já vím, už z toho po osmý to tady říkáš, což je jenom důkaz toho, že podle mého jediný, kdo tady neposlouchá, seš ty, ale to je jenom moje taková jako meteorologická poznámka, doufám, že není příliš rejpavá nebo povýšená nebo tak, ale myslím si, že z toho rozhovoru je to jasně, že si to můžu dovolit tvrdit, ale samozřejmě se můžu blést a teď už bych to směřoval ke konci, takže jenom Denis zareaguje a pojďme se rozloučit. Ale já bych možná měl ještě jednu věc. Pokud máš určitě takové poselství, které by bylo dobré, aby ho lidi znali, tak já myslím, že tenhle ten rozhovor by byl docela příhodný k tomu, aby si řekla aspoň základní část a znavigovala lidi tam, kam mají jít. To znamená, tady to budou skutečně sledovat lidi, prostě, kteří mají zájem o to vidět něco jiného, vidět jiný směr, jinou možnost. Takže proč něco tajit? Prostě jim řekni to, co říct můžeš, znaviguje na sebe nebo na konkrétní osoby, tak, aby se ty lidi mohli zapojit a není problém. No jako já tady z toho teda, jestli to je poslední, jako co tady můžu říct, tak já z toho jenom říkám to, že jste ani jeden vůbec nepochopil, co já vám říkám. To je jedna věc. A druhá věc je ta, že ty lidi prostě sami vědí, co je dělá šťastným a to ať dělají. A určitě to není žádná tady práce jednotlivce pro nějakou alternativu. Samozřejmě v rámci svýho, já nevím, okolí, že jo, tak to, co si vyberou, to, co je dělá šťastným, ať dělají. Ale to je tak všechno, co jim můžu poradit, protože k tomuhle já jsem já jako v rámci nějakého tady vlastenectví nebo nějaký scény došla. No. Jako samozřejmě, že můžeš říct cokoliv a Denis ti tady dal prostor, chápu, že jsi vybrala ho nevyužít a nevadí, můžeš si to připravit jako do budoucna, pokud jako tvrdíš, že ti nikdo neposlouchá, dáváme ti prostor tady, ale chápu, že to není připravený, tak to můžeš klidně říct jako v nějakým budoucím natáčení. A už jenom to, že ty tajnosti, to taky je takový jako zvláštní. A chápu teda, že teď nebudeš teda chtít nic pokračovat, takže pak jenom ještě slova na závěr. Tak Denisy, je to tvoje, pokud Míša teda nechává si to pro sebe ještě furt. A co si nechávám pro sebe? No, říkala si, že máš informace, které nikdo jako neposlouchá, nechce slyšet, což Denis vlastně udělal výbornou meteorologickou, dialektickou otázku, že ti dal prostor tady pro toto pozdílet, protože to bylo vlastně to hlavní, že jo, co ti vadí, že nejsi jako vyslyšena, tak ti dal prostor. Tak ale to jsou aktuální informace, které proběhly, kdy tady půl roku docházelo k tomu, že třeba ten Bílý konkrétně lže prostě lidem ve videích a každý to ignoroval a prostě budeme diplomaticky dělat, že ho nevidíme. Tak jako nevím. A ty, to už jsme zmiňovali, je tady něco, co nebylo zmíněno? Já nevím, co myslíš teďka. Jako ohledně třeba tady těch webů, tak to já tady nemůžu prostě sdělovat ty informace. Jako. Tak no. Se potom, když tak pobavíme potom soukromně, OK, to jsou tajné informace, tak třeba tajně se o tom třeba bude moc pobavit. Tak když tak pojďme se rozloučit, takže nějaký slova na závěr a já to zkusím uvést. Největší problém je, když člověk lže sám sobě, protože potom prostě mu přijde, že je ten jako ukřivěný, že ho lidi neposlouchají, že jako kde si, co si. A právě proto natáčíme, co natáčíme. Teď neříkám, že to je případ přímo tvůj, Míšo, ale obecně to vnímám nejenom ve té vlastenecké scéně, ale i v ezoterické duchovní scéně, která je jak přes kopírák, akorát prostě má zase jiný ty šaty, jinak se projevuje a tak dál. Takže sdílejte a šiřte a ptejte se, pokládejte otázky, protože je potřeba se naučit rozeznávat. Takže toliko za mě. Tak, já se taky rozloučím. Děkuju za pozvání do tohle rozhovoru.
Já doufám, že s Míšou, jak to říct, já myslím, že jsme si to teda moc nevyříkali, když jsem očekával od dneška trošku něco jiného. Komunikaci uvidíme, jestli se dá obnovit nebo neobnoví, třeba i snad dojde na komunikaci v rámci jeho projektu, ale já nejsem si zcela jistý, jestli vůbec budeš mít zájem, Míšo. Takže asi takhle. Takže mějte se krásně. No, takže to, co jsem říkal předtím, tak ještě teda jako opravdu k lidem, ať dělají to, co je dělá šťastným, sami vědí nejlíp, co to je a určitě nespolíhají na žádného vůdce, vedoucího a tyhle ty lidi. A když něco chtějí, tak ať to říkají, protože to za ně nikdo neřekne. Každý jenom manipuluje do toho, co chce on sám, ale to, co chtějí ty lidi, to musí říkat oni. Jenomže, a ne mlčet a čekat, že někdo jako bude dělat a oni budou plnit to, co oni po něm chtějí a najednou se stane to, že budou dělat to, co ty lidi chtějí. Prostě se to nestane, buďte šťastný, dělejte to, co vy chcete. A nějaká spolupráce, projekty nebo to, co já dělám, to Denise nikoho nezajímá, víš, máte důležitější věci, takže jako spolupráci já vůbec nesnáším tohle slovo, jo, protože to, co dělám já, to samozřejmě vy dělat nebudete a když já po vás něco chci, tak vás to nezajímá, to je zase tak celý. Ale děkuji ti, že jsi mě jako nabídl tu spolupráci, nevím jakou vlastně. Františko, děkuji za video a mějte se hezky. Tak, já jsem docela překvapený, že, respektive, že si nevytáhnu teda Denise, co tam bylo dál k tomu vyříkání, tak jenom bych poprosil možná trošku nakonec, jestli by si mohl jenom tematicky zmínit, pokud by to nebylo borání do vosího hnízda, aby jako nacítil a možná diváci třeba mohli, kdybychom se, protože o to vyříkávání přeci jenom jde, takže já jsem pochopil, že jsou tam asi nějaký větší nedorozumění, který by stálo za to jakoby vyčistit nebo vyříkat. No, pokud se to stýká vlastně jako Míši, tak je to osobní rovina, prostě jakoby typu, že jsme si skutečně, jak to říct, jednu dobu velice sedli a teď až extrémně sedli, možná tam vzniká i nenávist, aspoň tak to já vnímám nebo cítím. Já ne, určitě ne. Ale bohužel to na mě takhle působí. A Michalo, já bych doporučoval do budoucna, aby si skutečně přestala psát vlastně, jak to říct, nátlakový zprávy a vlastně jakoby jela si do extrému přesně tenhle ten typ formy vlastně provedení vůbec psaného textu. Protože mi líto, ale skutečně si díky tomu tomu od sebe odradila mraky lidí a nejsem to jenom já. Prostě když jsem měla něco aktuálního, považovala jsem to za důležitý. Promiň, jenom moment, jsem to chtěla sdělit a nenašla jsem ty přesný slova, prostě abych to dokázala říct jednou větou. To už jsme rozebírali, že jo, takže nebudeme vstupovat dvakrát do stejné řeky, už odtekla a třeba se ale jako dostaneme v nějakých dalších jako tématech v budoucnu, protože mě to třeba zaujalo projekt Medium, jak jsi zmiňovala, tak já třeba jsem tady s pár dalšíma klučinama, máme platformu Newspark, kde vlastně je to YouTubeová i článková platforma nebo něco jako YouTube a zašiřujeme vlastně i spoustu těch jako videí nebo obsahu, který se tam vlastně plní. Takže tady těch projektů a procesů je spousty a samozřejmě můžeme si tady hrát, jako jak s náma se nikdo nechce bavit a potom, co se teda zeptáme, co jsme teda jako... Co nenasloucháme, tak ty vlastně nic neřekneš a po chvilce vlastně začneš zpátky do toho svého ublížený role, jako se mnou nikdo nechce bavit. To promiň, ale tohle byla jako podle mě krásná ukázka nakonec. A bylo by fakt dobrý, kdyby se na to aspoň podívala. Eventuálně, jestli máš známý, tak je dát na to podívat a ať daj zpětnou vazbu, hlavně i mě samozřejmě, ale komukoliv dalšímu. A já pro diváky jenom, já teď vlastně mám natočených pár rozhovorů i s Lídou a tam vnímám spoustu podobností, které byly vlastně i tady. Nebo aspoň mi to trošku přijde, nějaký právě, jak to Denis říkal, možná i nějaký emoční rovině. Ale můžu se plést. A já moc děkuju za to, že jsme to takhle mohli rozebrat, říct si, jak by to mohlo nebo nemohlo být, jak jsme to viděli nebo vidíme. A budu se těšit do budoucna. Musíme si to vyříkávat, takže pokud jsou tady další lidi, se kterými byste si chtěli někdo něco vyříkat, já rád vám dám prostor, protože je to potřeba prostě trénovat. Takže za mě bárání zdar. Tak jo, děkuji. Ahoj.